Počkejte, kde má ten pytel to? Co, kde má? Je to takhle dlouhý ten pytel. Ježiši Josefe, jasně, ty vole, celý tí roli je dlouhý. Nemá to trhání nějaký, nebo co? No, tak, on to v té barvě, v té černé barvě není vidět. Moc. Není jo? Není. Já nosím brýle, jsem bez brýlí a vidím to. Čím to bude? Já nevím. Asi jsem barvo slepej, nebo? Víš, jak vypadá lopata, Josef? Jo, vím. A dojdeš pro ní? Jo, ale jestli najdu. Je na dvoře za dveřma, prosím tě. Tak jo. Takže já si pro ní dojdu. Já o ní vím, prosím tě, já o ní vím. Ne, to nemusíš. Protože tyhle, já to chci dodělat dneska. Já to nechci dodělat pozítří. Tak nabídej. Tak prosím. Já jsem si, ty budeš to, já se budu zametat. Ale no jo, no. Máš zametat ty, sapne? Já jsem chtěl zametat. A co jdeš dělat? No, a já jsem si, že to, co zametu, nabereš na tu. Tak přes toho tady budeme skákat, překračovat, jo? Ne. To se ne. No asi jo, podle tebe. Myslím tě, neřeš to. Hoď to rovněj. Já to řešit nebudu. To bych byl rád. Cože? Já jsem měl rozumět, co jsi říkal? Že bych byl rád, aby si začal něco dělat. Ale jo. Já se to pustím. Ne. Je to můj barák, taky ne. Taky podle toho vypadá. Ale neboj se, bude pát lépe. No to je pěkně, zrekonstruujeme, ne? Jo. Kdo? No my kdo dva a někdo a ty. Ty jo. My a... Prosím. Soused nám pomůže. Pepičku, jestli to půjde tímhle s tím tempem jako do posud. Tak já... Tak budu dřív šedivej. To já z tebe zešedivím dřív. Pomalejš, už by to nešlo. Kam jdeš zase s tím koštětem? Já jsem našel dřívko. Koště. Tak to jsem chtěl. Koště, tady je to furt to. To já to se znamenuji z těch hromad. Teď, ty vole, teď děláme tady tu hromadu, vyklízíme. Zbytek se bude dělat potom, sapne. Podrž aspoň ten pytel, buď to jak ho mám podržet? Ne, já ho vysypal, já jsem ho vysypal. Drží se to tam, kde je otvor. Jo, už ho mám. To už se pochopil. To je strašně, jak to práší. Práší. To je strašně, jak to práší. Pepo, říká se tomu práš. Proto to práší. To já vím. To mě nedělej úplně idiota. Idiota se mi dělat nebudu. Teď se tady potřebuji dostat dovnitř. K tomu opatrníku jsem přišel tak, že prostě... To je bývalý spolužák. To je bývalý spolužák ze základky, no. A jednou, když jsem byl, tenkrát mi umřeli rodiče a já jsem se nějak dostal do Bohnic, protože jsem z toho byl takový vyšňutej z jejich smrti, no. Tak prostě se najednou objevil, že tam jako nedaleko od těch Bohnic pracoval jako zedník. Tak prostě věděl nějak, se dozvěděl, že tam jsem v těch Bohnicích a prostě tam jsem přišel, nějak jsem se od té doby, tam jsem se zčuchli takzvaně. No, tak kdo jsem? Jsem v podstatě Pepův kamarád. Borba jsme samotáři, Pepa se zajímá o úplně jiné věci, jo. Ať už je to o filmy, nebo o různý ty podpisy, sbírání, divadlo a tohle. No, já se zase zajímám o motorky, nebo někomu něco opravit. A chodím do práce. Mě to přijde takový kýčovitý dost. Ale pro mě podstatně zase, když to slouží, pokud to slouží, bude sloužit, tak já to nechám na Václav, co se tam bude myslet.
teďka nebude všechno uklizený a vymalovaný. Takhle přece jenom lepší ničí. Ale jo, my už jsme si tak nějak na sebe já jsem rád, že to budu líbit tak s Václem, ale že už jsem si na sebe s Václem tak nějak zvyknul. Báli se oni, no, měli jedinýho syna, tak se báli. A kdyby viděla, kam se tady dopracoval, tak byste možná byli překvapení. No to určitě, a tatínek by byl určitě moc překvapený, protože byl takovej inteligentní, takže by... Když nepil? No, pán Fojt byl hrozně sečtělej, bych řekla takový... A když se namazal, tak to taky s ním nešlo vydržet. No tak to nevím, já se s váma nebydlela. No, jasně, to je jasný. To a maminka, no, taková maminkovská byla. Tak to je někde, co bylo, no. Teď přesně nevím, který. Kudy? Tady. Jo, tady. Jo, tady. Tak tady to bylo. A se omlouvám, že jsem to trošku poplet, no. Jo, tady. Aha, už. Tak tady to bylo, tak. Tak co? To dám takhle. Takže takhle jde. To dám, to udělám jinak. Je, pardon. Skončí to zase, tak. Kdyby tady byla nějaká ta lampička, do které bych to mohl dát. Takhle to nechám. No, tak jo. Tak já to tam sem. Tak já to takhle. Bude takhle ideální. Ideální. To je. On má světlý vlasy, já tam dám ty propisky, on je blondák. On je vysoký takový. On to je docela vysoký, dlouhý, takový dlouhán. On si taky vážím, protože mě, že díky němu jsem vlastně přečichnutý filmařně jakoby poprvý. Tak my jsme se s Hancem Budařem poznali, kdy ještě měl malý televizní roličky, kdy to ještě nebyl slavný, ale já už jako kdybych mě přišel, jako, že by mohl být teoreticky jednou, tak jsem si řekl o podpis už tenkrát. A má předucha se vyplnila. Připadáš někdy divnej, Pepo? Dost často. Já taky, takže... Že jsem divný, já jsem že si... Že ty jsi divný? Já jsem si, však jsem si... Však jsem si vzal, však jsem původil ten název, já nevím, jak to bude nakonec, ale ten film by se měl jmenovat Filmař Fanoušek Podivín, tak... A ty jsi ještě nebyl slavný, pozor. Já nebyl slavný právě, já měl fotku jenom na zdi. A já jsem měl pocit, jako, že bys jednou mohl být slavný, jako kdybych to vytušil. Jako kdybych to jednou vytušil, že jednou budeš takhle, budeš s filmem do filmu. Možná, Pepo, ale spíš si myslím, že to bylo hlavně tou fotkou na té zdi. A přišel jsi za mnou, jestli ti nedám podpis, tak jsem ti podepsal se. A my jsme tehdy psali film Nuda v Brně s Morávkem a já, protože jsem věděl, že budu hrát tu hlavní postavu toho standu Pichlíka, který je právě takový trochu jiný, tak jako je Pepa trochu jiný, tak jsem furt nevěděl přesně, jak to budu hrát. A najednou tam přišel Pepa Fojt a já jsem věděl, jak budu hrát standu Pichlíka. Pak jsem si ještě nabídl, že bych si zahrál ještě v jednom filmu a to byl ten Hrubeš a Maneš. Já bych sem chtěl dělat v televizi. Mm-hmm. Ve studiu někde, že bych sem pracoval, víš? Nebo nějaký nahrávání.
Nebo masker bych byl dobrý. Hele, Bebo, ty seš kokot. Alarmující kokot. Nech to. Pepo. Nemluv, ty vole, nemluv. Kdyby to Pepo napadlo někdy, že to je třeba podle vás? Mě spíš, mě spíš překvapili ty jména, že tam jsou použitý stejný jména, jako mám já a Václav. Spíš ty křestní jména. Jestli budám vědět, že mám zběrně nějakým Václavem třeba. Taky, ani jsi měl ani bydlím taky zběrně. Já fakt nevím, je možný, že to bylo inspirovaný váma dvěma, to je možný. Ale já fakt si to... Nevím, jestli to vědět, že jsem měl ten spolubící Václav, že mám spolubíčo Václav. To nevím, jestli jsi mu to někdy vůbec říkal. No, myslím, že jo. Se to vyhodilo. Já to vidím takhle. Pepa na základce byl jiný, byl to prostě chudinka bo chudinka postavou. No a dávali jsme mu sedu, jak to bývalo, že jo. Když je někde dlustej, dostává sedu, když má někdo velký brýle a tedy a tedy. No, já si myslím, že tohle co jsem dostal jako takovej proti, jo, nejdřív tady dal v vozovkách já Pepu na základce a teď se o něj musím starat a víceméně tady dá on mě. Asi mi pršet. Jak jste to toho Janku? V tom filmu mívají možnost rozpadně něco neživě, třeba tu kresbu nebo nějaký materiál. Doufám, že přijdeš, až se tady bude vyklízet ten dvůr. Určitě. Věříš mi? Ne. Tak. Já doufám, že přijdeš. A tady jsem... že přijdu. Já jsem se přeřek, to byl přeřek na kameru. Ty přijdeš určitě, já přijdu určitě. Takže ten je potřeba vyklidit, aby se sem nechalo zajet. No, jsme tady Pepikovi trošičku udělali pořádek, malinko, protože nás pan starosta požádal, jestli bychom trošku to tady nezačali vyklízet ten domeček, tak jsme to tady nějakým způsobem začali vyklízet, takže jsme udělali takový největší nepořádek, který tam byl, ale tam by bylo ještě tak aspoň na 4 kontejnery. Já mám vizi, že si to prostě opraví a Pepik si tady, když to řeknu, do budoucna dožije prostě takhle nějak ten svůj úděl na tom světě. Nebo to prostě nějak, normální, nebo mě padají na varianta, že bych nějak prostřídal, že bych to prostě archivy, bych prostě byl tam furt v tom kamelíku u vás. Nějak prostřídal ty bydly, jako ty. My tě Pepiku odtamtud samozřejmě vyjazovat nebudeme, ale prostě já mám vizi, že tady budeš mít svoje bydlení. Tady jako budu vydat, ale jako občas, že bych tam třeba přespával, jako čas od času. Tak přespat tam samozřejmě můžeš, když přijdeš, tak přespíš, jo. Když budu chtít do divadla, nebo autobus poslední, nebo to. Nebo když budu chtít do divadla prostě a budu vědět, že bych nestíhal, tak prostě. Budeš mi tam takový jako nějaký zázemí, kdyby se něco, nedej bože, stalo, nebo to jo. Nebo když bych chtěl prostě být v Praze, zůstat na delší dobu a věděl bych, že nestihnu poslední autobus, tak tam prostě jel. Jsi moje milá tanečnice, a já jsem tvůj milý tanečník.
jo? Tak touhle cestou chodím do práce. Teda sem, no, tak teď je to spíš jakoby taková moje dočasná ubytovna, no. To není vyloženě práce, to je spíš také odpočinek. Protože o práci se říkat nedá. Tady jsem hlavně proto, že mám barák před rekonstrukcí a že mě prostě soused umožnil tady přebývat po dobu, než ten barák bude zrekonstruovaný, no. Mám blíž do centra, nemusím čekat na ty autobusy. To je mé noční království, no. To je náš Beník, který nám zdrhá. Proto musí být zavřený, no, protože jinak je to strašný světoběžník psí. Že jo? Michal je šéf i kamarád, můj soused ze vsi, kde bydlím jako oficiálně. Budeš tady dneska večer? Do kolika tady dneska budeš večer? Jako každý den. Tak do půlnoci. No možná, no, když se zdržíme hodně. Co potřebuješ? Jenom jsem se všichni podívat, no. No, tak to je krásný. Michal mobil. Tuhle. No, tak prosím tě, jestli nic nepotřebuješ, tak já nevím, no, tak mě nezdržuj, jestli tě můžu požádat o to. Jo. Tak jo. Tak zatím. Zatím. Ahoj. Možná se ještě uvidíme dneska. No to asi určitě. Tak jo. A teď zavře dveře a za chvíli přijde znovu. Tak, tady si peru. No, někdy si peru v práčku, ale někdy si peru i v jadu. Tak s práčkou nevím, jako, co se stane, že mi vyprvila zrovna, když jsem byl nejlepší. Klasicky ho tam dávám. Tak mi občas ta práčka prostě vyprvila, no. Klasicky peru, napustím vodu. A co se říká toho počítače, to jsem jednou jako si, jednou jsem mi tam zasekal DVDčko, nějak jsem naštvaný v tu chvíli a nevěděl jsem, co činím. Co říkám, kolik tam ty vody nateče, ano. Prostě jsem to DVDčko tam jakoby... Prostě jsem to, ten počítač někdy fakt nějak trošku... zdevastoval. Meju se s tím ruce, meju se s tím nádobí, tak kolik bych si s tím jenom vyprat prádlo třeba snovu. Dneska mám prachnickou polívku a bratislavský guláš s hůřkou knedlíkem. A zítra a pozici budu mít rýži. Zase něco jiného konečně.
a po pozici mám bramborový knedlíky. Tam huskový. Já jsem totiž takový strašně knedlíkovej. Uknedlíkovaný. Já si to jenom budu knedlíkovej, plně. Tak. Dneska to i ze zelenkou koukám. Mám tam hrášek. Já se chystám v rámci našeho dokumentu, který točím tady s Katkou, se chystám udělat takový animovaný klip na písničku Vydranou. Nebo to přímo souvisle s tím textem, bude to jako vlastní příběh, ale bude tam ta písnička jako použita, no. Tu portu tady nemusím kreslit, nebo musím? Pepíko, jinak to nebude jasný, jinak nebude jasný, že ta Vydra je před tou porotou. A nemohl? Nemohl. Ty bys to chtěl bošit, protože jsi už línej, že se ti nechce, ale ty si aspoň vidíš, jak to je, když si vymyslíš, že chceš dělat velkofilm a furt bys chtěl dělat všechno, pokud možná jako kresleňák, to bys u toho umřel. Když tady máš už problém dělat čtvrtý obrázek do storyboardu. Ono nejde o to, ale že už tam ty obrázky jsou právě, že... Jednu ženskou hlavu tam udělám. Takhle jednu ženskou hlavu, takhle to udělám. No, to nemá brilliant, to má jenom takhle velké oči. Pak na jednu knírovou hlavu. Takový chvamyslný smíchy. Rodiče umřeli v květnu. Máma umřela 25. května 99, říkám to správně. A on ležel v tom ležení, mi řekl, pojď sem blíž, ať něco řeknu. A já jsem k němu řekl, co je táto. A on mi řekl, dneska umřela Brandýse máma. Je to vidět, že to je takový... Vy to poznáte, jako se s ním uzli. Stiskni to a drž to. Jo, jasně, teď. Co to fotí? Nepouštějte to. Jo, další. A drž to. Jak, mám fotit rychle, nebo už fotím? Už fotíš, perfekt. Pardon, já se snažím, mě to nechce fotit. No, to znovu, no, takhle je to ideální. A je to teda Vydra, takhle vypadá Vydra. Já jsem totiž Vydru dlouho neviděl. Já takhle jako to taková trošku, no, tak jako je to taková. Taková Vydra. No, jako mělo by to být Vydra, je to taková, no, taková jako jakoby nadsazená trošku Vydra, ale jako je to záměr, no. Nevadí, tam budu trošku rozmazit ty ruce. Nebo to vypadá pěkně. Nebudem kreslit Vydra přesně, jak vypadá v přírodě. Ne. Oni mají svoje to. Něco vyhazuju. Tak. Peťa už to spravil a už to se splatí. Jo. Peťa je rychlík takovej. Kdy budeš pát motorku dodělávat? Bude čas. Jo. To je, jaká je to značka? Yamaha, jo? Co? Yamaha, jo? Aha. Pěkná mašina. Kolik už jsi měl takových motorek? Co? Kolik už jsi měl takových motorek? Kolik jsem jich měl? No. Tři. Tohle už tohle je třetí nebo čtvrtá teda? Třetí. Výborné pičko nám, pěkná, no. Třetí motorka. Hele, kotě. Čič. A další. Tady se tolik koček, že už tady překočkováno. Můžu zapovat tu jakotečku? Jasně. Tak, a vás vypotit Kristýko, no jasně. Jde. No, jo. Znáš pempelišky, určitě. Z Nokia, Jak se hádá od Nokia, jestli to polička z knedličky nebo z Nokia? S kudetem, paní, to je poslečna. Tak to je jako dcera pana kudeta, z pelišku. Určitě si vybavuješ tam z pelišku, ne? Se to někde bude vidět, se to bude dobrý. Vejďte víc sobě, neboj se, Pepíku, prosím tě. A nebojte se podívat do čočky. Jo, jo. Tak co?
No tak to je nádhera. Jo, jak to vyšlo, dobrý. Ještě trošku z dálky, jestli jo. Ještě. Já mám rád ty detaily, ale můžu. Jo, jasně, no, ale trošku ještě z dálky, abych... Ale tak to musíte být zase u sebe, jo? Takhle. Hop, úsměv, koukejte se na mě. Paráda, paráda. Se vždycky projevilo zájem o film a o divadlo a vidíte, kam jsem to dopracoval. No to je dobře. Já sám dělám filmy, tam byly i ukázky v té televizi, jestli jste viděla. To ten dělání nic mi nebude, když jenom záda. My taky každému říkáme, kdo se včas zhořán, aby se podívali, že jsi slavný rodák teďka. Jo, no, tak slavný. Trošku dlouhý záběr, ne? Pepa jako byl až druhý dítě, protože první dítě měli Vladěnku, která nešťastnou náhodou jako měli sklep na dvoře a v tom sklepu po jaru byla voda. A nebylo to zabezpečený a ona i tam spadla panenka a ona spadla za ní a utopila se. Ona mi občas třeba náma říkala, abych jako na tátu moc nemluvil, nebo abych radši si hleděl, abych radši dělal svoji věc, abych jako s tátu moc nemluvil třeba, abych... Takže i takový věci byly, no, že prostě mě před nimi varovala občas, jako abych že věděl, že třeba se přihnul a... No jo, no. To by někdo, kdo se mě vzpomněl, ale on, já bych si musel říct, uvědomit, kdo to byl, asi nevím, můžu uvědomit, kdo to byl, ale určitě mě zná, když mě takhle má. Tak tam je ta školka. Pepa! No. No, vypadá. Zdravím. Zdravím. Jak co, jak se máš? Celkem dobře, vidíte filmu o mě, no. Jo. A? Vidíš to. Pepa Foy. No. Jinak Pepa bydlí v Praze. No. A věnuje se nějakému animovanému filmu. No, já jsem taky občanské sdružení, no. Martina to ví, já jsem kudy. No, udál jste v kultuře to bylo. Tam jsem byl i ukázky z těch mých filmečků. To jsem teď natočil, no, nějaký. A jinak teď dělám, točím ten dokument, tam taky svůj klip vlastně, v tom dokumentu takový svůj klip udělaný. No. Připravte se! Tak pojď! Já jich nic nemám tolik sice, ale i tak. Takže furt točím, furt je něco. A jinak dělám v KFC, cítím odpady na IP Pavlova. Jo. Tam svým odpad. Vždycky si můžu načerpat vodu třeba nebo nějaký pití zase jako do toho znova a znova a znova. Dokud mám žízeň. Vlastně jsem začal sbírat ty podpisy, protože tenkrát jsem chtěl zapomenout na to, že mi rodiče už umřeli, tak jsem chtěl přijít na jiné myšlenky, tak jsem prostě začal sbírat podpisy. No. Tak se to nějak všechno dalo, tak se běhlo dál. Tohle plasto patří sem. Tohle bio, tak to patří sem. Myslím si, že je dobře, že to třídějí, že je to někdo třídí ten odpad. To si myslím, že je velice záslužná činnost. Tak, pardon. Tam udělat takový animovaný klip na písničku Vydranou. Nebo to přímo souvisí s tím textem, je to jako vlastní příběh, ale bude tam ta písnička použita. A jede směrem.
proto ta šipka, jako, že by ní mláče, tak jako, to by to mohl být líp. Jenom takový nějaký záběr, tady. To by, v čem se to ohrává ten děj? Ty tak nevěřím, já mám takový, že si prostě moc nevěřím. To je, jestli mi pán moc jako vydrá, ale nebo myslím, že to je dobrý. Vodou se vznáším, snáším to velmi lehce. Vodou se vznáším, už se mi tak, tam je líky a ke zbytku mě dokosím pak něco. Koupím ještě nějaký kuláš nebo něco. Tak já tam hodím. A oni jsou studený, ale to je jedno. Já tam hodím taky. Na dlábnu taky. Ach jo. To tak nějak vyhovuje. Moje nejoblíbenější jídlo je svíčková s knedlíkem a rajská s knedlíkem, takže já jsem takový knedlíkovej. Voda mě plní a v ní jsem zase můj. Voda mě plní a šeptá mi, potichu pluj. Hlavně se krásně, Zuzka se hlavně krásně dobře usmívat, no a hlavně taky má smysl pro humor a je taková bokata, prostě tím mě zaujalo, no. Tady Lucka samozřejmě, tady máme Lucku. To je Zuzka Kajerová, z Perginta, s Michalem Dlouhým. Jirka Hána, tady máme Jirku Hánu a Hinka Čermáka, tady je Lucka. Vasil Friedrich. To ti můžu doplnit se s Kukenerou, to se jmenuje Hra vášní. Tady to, u nás Kocurkovi, jak jsme to mluvili, že to bylo sfilmované s Berichem, jak jsem Zuzku překvapil, když jsem ukázal, to byl Kocurkov, to je Jirka Hána jako v Kocurkově. Pepa nejvíc překvapil tím, jaký jako má přehled, že jo. Pepa přišel a začal mi vykládat o tom, třeba my jsme zkoušeli tady představení u nás v Kocourkově a Pepa přišel a říkal, no to u nás v Kocourkově od Karla Poláčka, to je film, který... S Janem Verichem a řekl jsi mi, kdo to režíroval. A dokonce jsi ho půjčil na DVDčku. Ty jsi mi ho půjčil a kdo to režíroval? Miroslav Cikán. No a řekl mi, v kterém roce a kdo v tom hrál tu moji roli. 1934. No a já jsem hleděla, protože jsem si říkala, to jsou neuvěřitelné encyklopedické znalosti a tohle takhle Pepa několikrát mě jako překvapil tím, kolik toho o tom filmu ví. Navíc má neuvěřitelný přehled třeba o tom, co dělám, kde jsem dabovala, co vy. Já bych si dala přeťuk, ale já nemám čím. Já ti dám to svoje. Tak já si přeťukuji symbolicky a teď si přeťukuješ symbolicky ty. Cink. Tak jsem se ještě v ohnicích odstřelil několikrát, protože jsem byl jednostavně za mnou jední slečny, která jako už měla přijít, já jsem to nějak nechtěl uznávat, jsem to nějak nechtěl tolerovat, no. Tak jsem se právě kvůli tomu taky párka odstnul v bohnicích, no. Já jsem to možná trošku přeháněl s tím, že jsem telefonoval víc, než je zdrávo, než prostě byl plně příhodné, no. Tak jinými slovy jsem chtěl říct, že beru kolegu, tak Václav, byl se mnou na komínce Hanzelínově v Ypsilonce. Byl jsi se mnou v semaforu, byl jsi tam se mnou. Ne. Byl jsi tam se mnou. Pleteš. To jsi tam se mnou byl na té kometě v tom s tím Vladykou, v té Ypsilonce, jak tam Malenka Novotná, jak tam hrála. Ne. Já jsem s tebou byl tam... V semaforu v Karlíně se byl jsem na semaforu. Něco s Řízkem. To jsi se mnou byl. No a to bylo divadlo na Zábradlí, ale tam hrá Budaš. No, a pak jsi se mnou byl v Ypsilonce od Lenky Novotný na té kometě. Fakt? Kometě a pak jsi se mnou byl v Karlíně, když byl ten večer, divadlo semafor, ty narozeniny tenkrát. Tam byl ty gratulanti, divadlo semafor, suchý masa. Celo určitě ne. Tam jsi se mnou byl, to jsme se tam první potkali. Já byl v divadle dvakrát. Byl jsi se mnou na večerku Malavcova a Suchýho semaforu. První to bylo nějaký výročí KS, já nevím, něčeho na Ježíši. Základce. Ježíš Kriste, a no. To druhý jsem byl s tím holandským Řízkem, nebo jak se to ne, ale byl jsi ještě v semaforu. To v Karlině, na semaforských narozeninách jsi se mnou byl. To určitě ne. Byl jsi tam. Ty jsi tam se mnou.
Byl na tom, pak jsem na tom představit, to vím, že jsem byl s tou Geisler a s tím Budařem, na tom balada o vídeňském řízku. A s panou Geisler a s Budařem. No. Tam jsi byl. Byl jsi se mnou na tom večírku semaforu se mnou. A tam jsem neseděl vedle sebe, myslím. Tam jsem říkal, každý jinde. Na štěstí. Tam... Co to? Tak to mi potom musíš říct, jaký to je ten film. Já jsem na něho dělala konkurs, ale nemusím. Na Protektora? No, tak já nevím. Já jsem se tam Budař, tomu se to líbilo. Mm-hmm. Tak už jsem mluvil a ptal jsem se ho. A ty máš vodní lístky? Já jdu tady s Katkou, on to tam nejde. Aha. Tam chodí sami VIP, podívej, mě nikdo lístky na premiéru nedá, jo? Jako, když jsem vidím furt, mám pocit, že jim furt stejně. A nikdy jsem takový nebyl. Tak musíš cvičit trochu třeba. Jsem teď komu, já jsem měl ty operace, ty kýly a... Jo, že nesmíš. Co? A to už je dávno. To už je dávno, ale nějak jsem začal tloustnout, pak jsem nějak začal přibírat, ale od té doby to nějak. To má takhle vevnitř, víš? Jasně, no. Ale já to vidím. Takže půjde to? Tohle je dobrá akorát rukávka, jenom trošku to hlavnice. Ale vypadá to nadějně. Počkej, co? Tohle vypadá dobře, když si ty rukávy vemu. Založej. Dneska už to bude. Dobrý. Narovnej se, sluj normálně. Musíš si fakt trénovat ten postoj. Drž si ty rukávy. Pepa foj. Jenom si je takhle podrž, takhle si ho podrž v dlaní. Ten druhý se taky musíš podržet. Já jsem si to nepodržel, ale... Ten jsi nepodržel, viď? To je vidět. Převlečeš se u mě v kanceláře, pak to máme do Lucerny, co by, co by jdu. No, tam se, co by jdu. Já jsem nevím, ani to jako zajímá, no. Pepa foj. Já mám dotaz, vyhrajete nějaký představit či ne? To víte, že jo. Pepovi. Jo. Pepovi. Jo. Pardon. Kde se napsala? Pepovi. Jsem byl napsala, byl to moc pěkný. Děkuju. My se vlastně známe, my jsme hráli jednoho společných filmů, no dá v Brně. Ty máš svoje zápěr, ten má motorky, tenhle má záliby zase nějaký ty filmy a kina a já nevím, takovýhle věci. Takhle, tak na té motorce, že jo, takhle ty hrady, zámky postupně a... V podstatě už jsem si jel všechny hrady a všechny zámky, které začínaly od K. Takže... Karlštejn, Kokořín, Křevoklád. Takže pokračuju dalším písmem. Konopiště, tam jsme byli společně. Vzal jsem ho jedno a od té doby už... Prostě nikdy. Protože Pepa se naklání na druhou stranu, než já zatáčím a to je o zabití. Já mám nápad, jak by se to mohlo udělat, jako když jsem chtěl od toho auta, jak by se to mohlo použít. Já bych si třeba někam jako sednul na lavičku a mohl bych zavřít oči, že by to bylo takový, že to je můj sen, že mám auto třeba. Neudělala to schválně, kamarádka. Jela na výlet a na kočku zapomněla. Kočka v koupelně strašlivě řvala. A pak s kamarádkou dlouho nemluvila. Začalo to se mnou dávno v Brně ještě. Cože? Cože Pepa, to se málo ví, byl námětem pro film Nuda v Brně. No. Jo. Fakt? Podle něj docent Budař dělal standu Petríka. Ano. A Pepa chodil na všechny představení na provázku. Když jste tady hrali v Arši, jsme se tady potkávali. Fakt? Ano. Co jsi dělal v Brně? Zase jo. Taková rozcvička pravidelná, poobědová.
Tak. Tak to jsou taky radosti drobný, jo. To jsou taky drobný radosti tady, jo. Tak, jo. Škoda, že mokro. Jo, taky ne, škodu. Jo, jo. Tak, jsem to neuchytil. Pardon, to se mi nepovedlo. Jsem pochlu málo. Jsem si nekoupil palec, ale uvítla mi bota. Budař. Tady je chyba. Nikoliv Mareš a Hrubeš, ale Hrubeš a Mareš. Tak já psám Mareš a Hrubeš, jsou kamarádi v reště. Jo, tady je. Tak tady je závěr Snudy v Brně, na kterým jsem. Ale to možná bude ukázka tady v tom filmu, možná bude ukázka někde. Určitě jsem slyšel, že by tam měli ukázka. Tady ten kus useknutého čolíčka, to jsem já. Takže já jsem i v knížce. To jsem ještě hodně hubenej. To byl rok 2003, tuším. Ale vy tam máte určitě ukázku v tom našem filmu, že jo? Takže to diváci určitě tu ukázku uvidí. Takže... Tak pokud chcete ukázku z filmu, tak se klidně dívejte. Nebo jestli teda už to nebylo předtím, než jsem to říkal. Ta ukázka. Možná, že nevím, jestli budete pevná sledovat, nebo jestli už byla. To já nevím. Takže pokud už byla, tak už ji neuvidíte. Ale pokud ještě nebyla, tak ji uvidíte. Jsem zvědav, jak dnešní večerní přenos bude pokračovat. Po kolikátí jsi tady už? Po třetí. Seděl jsi vždycky předtím? Seděl. Takhle vepředu? Jo. Jak jsi měl myslet, tam jsem seděl, no. Takže jsi starý matador. Já jsem takový starý ostrý matador. Nevím, jestli to bude slyšet, protože nebojí. Otočil, mám to k sobě. To na mě není vidět, můžeš ještě jednu zkusit. Pardon, někdo mě volá, tak stává vždycky. Podlahy je třeba udělat, protože tady v podstatě pod tím linolem, tak tam je nějaká zasaná hlína s malým, prostě nějakou šupičkou betonu. Když si se to dělalo, že to je beton, na který člověk dupne a je to pryč. Jo. Nejsem žádný teda odborník stavební, ale... Já jsem v pořádku, já ty natáčím s Katkovi Kulčovou. A Pepa nějak se zapojuje do těch příprav, tady úprav, nebo říká k tomu něco? No. Jako kamarád bych měl říct, ano, Pepa se zapojuje. No, ale upřímně, Pepa se zapojuje spíš duševně. Rád by, určitě by rád, ale faktem je, že on má třeba někdy nějaké natáčení, nebo prostě dělá prostě různý jiné věci. S čišíme trochu štve, protože tady vyklízet a jeho věci, tohle jsou všechno, na to jsem to nedělal, slušně řečeno to nedělal. No a věřím tomu, že by rád pomohl, no, ale furt nějak, furt se mu to tam vždycky, když se jedná o práci, tak Pepovi do toho náhodou něco vleze, takže nemůže. Co ty na to, Pepo? Pojď tady blíž k Vaškovi a řekni nám, co ty na to, jak se tu tak zapojuješ do přípravy do mečky? Já se ještě hodlám zapojit, já se jako zatím jsem se nezapojil nějak, ale hodlám se zapojit. Tak já se hodlám zapojit, jak mi to čas dovolí, ale zatím jsem se jaksi nezapojil, ale jak mi to čas dovolí a možnost, tak se hodlám zapojit určitě nějaký způsobem.
No, určitě bude příležitost ještě. Co bys dělal tady? Třeba něco míchat, něco s mícháčkou třeba. Já nevím, já bych musel vědět, jako co tady bude za to. No, míchačka tady nebude určitě, Pepo. Ale co bys mohl, bude se oklepávat tamhle ta umítka. No, tak to budu, no. A metr a půl vysoko od podlahy. O tebych potřeba jednu věc, na nějaký pracovní toho teda. Monterky nebo nějaký pracovní oděv. No tak se vem starý kaloty a můžeš začít. Monterky nedělají práci děláš ty. Jasně, no. To, co si vezmeš na sebe, už je tvoje. No není třeba mít monterky. Musíš psát tu SMS, když se s tebou baví? Ne. Ale udělat to musím, no. Je to můj barák, tak si jenom. Tak pojď válce aspoň to. Já ti jdu na metr, to budeš vyhazovat, jo. Amigo, pago mio, vamos a tomar el ron. Amigo, amigo, pago mio, llámame Big Joe. Todo se puede hallar a donde está. Todo se puede hallar a donde está. Todo se puede hallar. Amigo, amigo, pago mio. Vamos a nadar al mar. Amigo, amigo, va conmigo, llámame Big Star. Todo se vuelve allá donde yo está. Já myslím, že Honza bude mít radost. Je to prostě příběh o tom, že i věci, od kterých byste to nečekali, dokážou překvapit někdy někoho. Nebo bytosti, kterým byste to nečekali, prostě dokážou někdy překvapit. Ty lidi, kteří si to nemyslejí. To je taková bajka, no. Voda mě plní a v ní jsem zase můj, voda mě plní a šeptá mi, potichu pluj, lehce mnou opojen, lehce mnou. To je úžasný film. Stát! To nesmíte! To je proti rozkazu! Dám vás zavřít! Slyšíte? Máte dědice! To je vaše čas! Chcete jí utopit v hrachové poletce? Pane hejtmane! Vy nemáte chuť? Zahojte žice! Takže jak to tam mám s tím líbíčkem? Mám se po něm podívat nebo ne? No tak to musíme pak nějak vyřešit, jsme se o tom bavili, že to zatím necháme ještě chvíli bejt, jestli to doopravdy bude potřeba, nebude potřeba, pak to vyřešit. Nevěřím už tomu moc. Já bych spíš koupil nový nějaký takovýhle. Nový DVDčko by si chtěl, jo? Ne, ten přehrávat stačí úplně. Já se podívám někde v těch elektropotřebách nebo nějakých těch audio, video. Dobře, pěkně. Tak to je všechno, co si budeme potřebovat? Jo. Tak jo. Tak jo. Tak zatím. Zatím. Ahoj. Možná se ještě uvidíme dneska. No to asi určitě. Tak jo. Deset. A kolik jich tam je, protože jsem v tom jednom tom? Deset, jo. No tak jich tam 10, já myslím, že by to mohlo stačit. Samej fotbal. No jo, když on je zrovna fotbal, mě to nebaví. Fotbal mě nebaví.
to je pěkný, ale ta cena je taky pěkná. 49 tisíc. 41 tisíc. 35 tisíc. Už ti chybě ta hříva pověstná, Einsteinovská. Zvládneš to odníst na hůr ke zdi. Je to dlouhý. Já doufám, že to není nic. Těžký to není. Bacha. Pozor. Počkej, už jsi to měla směrovat do toho, do těch dveří. Pust to, pust to. Já se snažím, no. No, tohle je to pružný, takže... Tohle je to pružný, takže to půjde. No. Jo, bacha. No, zase se na mě nezlobíš, to bude mít žartu, ne? Zač. Že jsem toho moc teda neudělal, musím říct teda. Ale tak něco nám taky malinko pomohl zase, abych ho je fakt, že přijel trošku pozdě, protože tady nebyl od rána. Tak jsme to tady s kolegou, s Václavem, trošku vyklidili, jo. Nehrabej na to, než to rozbiješ. Bacha, já to ještě jenom jmé. No já to vidím, bacha, to je zrcadlo, vole. Já vím, že to je zrcadlo, ale... Já si po ní taky trošku. Až to rozbiješ, to se dá prodat. Já na ní budu opatrný, neboj se. Za dvojku, za prvku. Já si je zase vážit umím. Já si zase umím vážit. Jo, to vidím. Co? To vidím. Já už dám takové. Ty říkám, nemáte na to, ty vole, ty zase. Já to tam potím, jme to a dám ho na místo. Tak. Jsem se to nějak pustil do toho úkladu, jo? Jsi ještě nezačal. Jak to, že ne, já už. Já už uklízím, náhodou už uklízím. Náhodou mi to dneska jde. Myslím. No, pane. Co? Co to bylo? Že na tebe nemám nervy. Klídek, pohoda. Kdybych si to udělal sám, tak už to mám třikrát o tom. Klídek, pohoda. Ne? Ne. Tak já doufám, no, že už jsme to Pepíka dotlačili do toho, aby se mohl starat sám o sebe, proboha, ne? Nebo já nevím. Já bych chtěl, nebych. Že už jsme ho naučili, nebo tak vychovali, nebo ne, nebo co? Já jsem takovej důvěřivý člověk, možná naivní, ale myslím si, co říkal pan starosta, že je vzdálený příbuzný Pepi a že by jako... No je. Že tak opravdu je. Chce se o něj nějakým způsobem postarat, tak že to snad neříkal do větru, no, ale jako... Lidi jsou různí, že? Nemůžu říct, že by se mi prostě, že by to nešlo žít bez Pepy. Jak říkám, prostě někdy je to s ním břeholé, no. Někdy prostě Pepa přijde, chce udělat, nebo chtěl udělat radost, no a tak vzal majonézu, jakože on má rád bílý polívky, tak vzal majonézu, fláknul to do vody, začal to vařit, že jo. A nebo člověk někdy přišel, že jo, domů s tím, že má plnou lednici, no otevřu lednici a ono tam nic, tam prázdný obaly. Tak jako to mi, po tomhle by se mi fakt necejskalo. Horko, viď? Zima jak prase. Co je? No, aby si prosím tě mohl na bok. No, dobrý. Ale mohl by si slehnout hlavou ke zdi. Ale ta píseň je o tom, že je pro všechny, kteří si kdy připadali divní
anebo si tak budou připadat, anebo si tak připadají divní. Což jsme my dva s Pepou nikdy dělali. No. Takže jsem někdy divný. Proto já jsem tu píseň napsal a proto Pepa možná taky proto k ní udělal ten klip. I v něm hraje. Já v něm nehraju, já nemám. Ale jsi v tom. Jo, jsi v tom, no. Vodou se vznáší, už se mi vůbec nechce. Jsem za tvou práci. Honzo, voláme Honzo Buraze, ať se ještě jde. Vynořit se ven, voda mě plní a v ní jsem zase můj. Voda mě plní a šeptá mi potichu pluj. Lehce mnou opojen, lehce mnou opojen. Jsem vidra vodní a drápat se na břehy už se mi nechce. Jsem vidra vodní a spodními proudy chci nechat se unést tak lehce. Voda pak mlčí, počítá moje andělíčky. Voda pak mlčí a protéká mi porvíčky. Můj život tak krátký, můj život tak krátký. Vodou mi mizí, cizí mi nějak připadá. Vodou mi mizí, jak to jenom asi vypadá. Navrácet se zpátky, navrácet se zpátky. Jsem vidra vodní a drápat se na břehy už se mi nechce. Jsem vidra vodní a spodními proudy chci nechat se unést tak lehce. Jo, jsem vidra vodní a drápat se na břehy už se mi nechce. Jsem vidra vodní a spodními proudy chci nechat se unést tak lehce.